Dámy a pánové, já vás taky vítám na dnešním setkání a opět více děkuji za úvodní slovo. My si dnes projdeme Kříp jako zavítáme i na sídliště, ale především se budeme pohybovat po starém Křivu, kde od první republiky vznikaly celé ulice nových rodinných domků a i tam byla celá řada známých obyvatel a živností a dokonce i obchody. Tak mi dovolte nejdřív, než začnu promítat několik takových úvodních slov o historii Kříbu. Návrší Kříp, zvedající se nad Bezděkovem, má původ svého jména ve staročeském slově chřip, znamenající pahorek porostlý křovím. Název Kříp se poprvně objevuje v nejstarší městské knize v roce 1434. Toto území se rozdělovalo na Malý a Velký Kříp. S označení Malý Kříp vznikl název Kříbek, což je dnešní ulice Chelčického. V této části města bychom ještě počátkem 20. století nenalezli žádnou zástavbu. Jeho větší část náležela k Doležalovu, později Janzovu hospodářství v Moravské ulici. Po první světové válce se objevují první rodinné domky. V roce 1916 vznikly první objekty továrny Emanuela Frankeho. Postupně se objevují další domky a dvojdomky zaměstnanců této továrny a železničářů. Vznikly zde nové ulice Pod Horkou, což je dnešní ulice Bratří Čapků, Chelčického, Cechovní, Zabského, Na Křibě a Molákova dnes u Pod Horky, dokončena po roce 1960. Domky zde stavěli především stavitel Adolf Šimek a zednický mistr František Holeček, který v této čtvrti žil. Domky měly podkrovní pokoje, které se často pronajímaly, aby se z toho skromného nájemného splatily ty pohledávky a dluhy, které na stavbě domků majitelé měli. S rozlehlými Janzovými pozemky sousedily zahrady domků Sixtova a Fischerova z ulice Bratří Čapků. To se mluví o místech, kde je dnes sídliště Kříp. Hovorové označení návrší je Janzák od majitelů Janzových. Byly zde lány Janzových jahod a řady keřů rybízu. Bylo jich prý až na 800. Také se zde nalezal školní pozemek žáků z Nádražní ulice. Řada obyvatel Bezděkova si v nově vznikajícím Křibě pořizuje své domky a bydlení. Jsou to například Blaškovi, Kapounovi, Šmejkalovi, Tomšovi, Zatloukalovi, Pravdovi a další. Ti měli původ všichni v Bezděkově a je jako když dospěli do dospělého věku, tak si oženili se, tak si postavili vlastní stavení v té nově vznikající čtvrti. Počátkem 70. let 20. století byly některé volné pozemky vykoupeny a došlo zde ke stavbě stejnojmenného sídliště. Zbořen byl Horákův domek v Moravské ulici a vznikla zde příjezdová komunikace na sídliště. Tak a teď už se přesuneme na fotografie. Tady vidíme Kříp, z kterého já totiž pocházím, tak jak vypadal v době mého dětství, ještě s pískovištěm tady v ústřední části snímku, na kterém jsme si jako děti hrávali. Později, když nastal úbyt dětí na Kříbu a zestárlo zdejší obyvatelstvo, tak pískoviště bylo nevyužíváno, tak bylo překryto asfaltem a vzniklo tam jakési volejbalové hřiště a i to nebylo využíváno, když nebyly děti, tak později bylo přebudováno v parkoviště a k tomuto účelu slouží dodnes. Je to snímek někdy z poloviny 70. let. Ještě vidíte ty stromečky tady, jaké jsou malé, běžte tam dneska se podívat a nevidíte ten protější dům. Tady máme pohled z komína teplárny UZHV na do míst, kde stojí sídliště Kříp. Tady jsou ty pozemky, o kterých jsem se zmiňoval. Tady koukáme na Janzák, který patřil k tomu stavení u Janzu, které je tady na kraji, na levé straně snímku. A tady pak domky Fischerův a Sixtův vlastně měly pozemky až dozadu ke Štarmanovým a k Tomšovým. Takže tady všude je dnes sídliště Kříp. A tady už je lágr stavební, který tam já jako dítě ještě pamatuju opuštěný, že tam stával, který sloužil těm stavbařům, co sídliště budovali.
Tady máme snímek ze stavby nedokončeného sídliště. Stěhovali jsme se tam v roce 1971, takže toto je někdy z doby rok předtím asi fotografováno. Tady další foto ze stavby. Tady je ten lágr zblízka. A tady máme pohled na Bezděkov, vlastně tady byla zbořena chalupa Vodvárkova a vznikla zde druhá příjezdová komunikace na křip. Tady už jsou jakési základy té silnice. Chalupa už je zbořena. Tady jsou Maškovi, Štarmanovi, Páclovi. Tady je obdobný snímek ze stejného místa, také už je ta chalupa pryč a buduje se silnice. Tady se staví náš dům, z něhož pocházím. A tady další snímek před dokončením. Tady opět je náznak té silnice. A tady vlastně pohled z jednoho z těch paneláků přes výměníkovou stanici do míst, kde stojí teď ten spodní obytný dům a tady jsou právě ty zahrady nebo pozemky, to byly pole a louky, které patřily těm Sixtom a Fischerům, které sahaly až tady k domu zámečníka Štarmana a k tom šovým stavením, které jsou tady za těmi stromy. A tady už je sídliště hotové i s obyvateli. V těch panelových domech na sídlišti Kříp dostala byt celá řada jednak mladých lidí, což byl případ i mých pánů rodičů, kteří se vzali krátce předtím a byly jim byty přiděleny, ale žilo zde i celá řada známých obyvatel našeho města, který buď to domky někde zbourali, nebo zkrátka žili v nevyhovujících podmínkách a přestěhovali se do nových tehdy moderních bytů. Některé z nich si připomeneme. Prvním z nich byl pan Josef Špelda, známá třebovská postava. Špeldovi žili v takzvané Špeldově vile na Novém náměstí za lékárnou, kde byly dlouhá léta městské jesle. Josef Špelda byl v mládí společníkem nebo úředníkem na dřevařských firmách, začínal na Pile Krbec a přibyl ve Třebové. Později byl společníkem Václava Krbce, obchodníka s Dřívím, což byl bratr Josefa Krbce z té Pilí právě a Václav sídlil v domě zvaném Respo v Nádražní ulici. Na dalším snímku vidíme manželku pana Špeldy, Marii Rozenou Stříbrnou, která byla sestrou inženýra Eduarda Stříbrného, známého třebovského historika a rodáka, který se psal takzvané strojopisné paměti, v kterých vzpomíná na trávník a Třebovou svého dětství. Pan Špelda byl sousedem mým v domě na Křivu, bydlel v přízemí ve čtyřpokojovém bytě. Ten švagr jeho inženýr Stříbrný u něj dožil v tom velkém bytě a tady je pan Špelda před domem a vedle je další ze sousedů, který bydlel přímo u nás na patře, pan Otakar Jankele. Je to syn Kara Jankele mladšího, známého autora třebovských betlémů z Trávníka, byl trávnickým rodákem pan Jankele a poté, co jim domek byl zbořen, tak bydleli někde v Hýbovově ulici a pak se přestěhovali na Kříp. Ještě tak u nás v domě bydlela třeba paní nebo slečna, učitel, profesorka Mařenka Pechancová ze zdejšího gymnázia, tu tady nemám na fotografii, ale byla také sousedkou z domu. Dále u nás v domě ve vedlejším vchodě bydlel pan František Mrkvička, který byl posledním ředitelem spořitelny města České Třebové a potom ředitelem okresní spořitelny s pobočkou v České Třebové, to je on. Dále u nás v domě žila slečna Orionka, zvaná jinak Boženka Zajícová, dlouholetá vedoucí prodejny cukrovinek Orion na Starém náměstí. Takže jak vidíte, ten náš dům byl plný známých osobností. Na Křivu také se často objevovala herečka Milena Asmanová, dojíždějící sem tehdy z Ostravy, pocházející z České Třebové, a to proto, že na Křivu žila její maminka, paní Marie Reindlová. Tady máme oběženy spolu, paní Reindlová se s dcerou Milenou, takže často za ní Milena dojížděla na návštěvu. Tady je s ním ještě Lidka Šlemrová
známá divadelní ochotnice třebovská. Tak a tady máme pohled z Kříbu, už dokončeného, ke Kravínu, ještě ty domky lec, které už jsou dneska přestavěné, zvýšené opatro, tady vidíme v původních podobách. Tady vidíme starou část domova důchodců před adaptací a zkrátka už i dnes to vypadá jinak, tento pohled. Tady máme Chelčického ulici v době druhé světové války, kdy zde žila celá řada obyvatel německé národnosti, to dokládají i ty německé prapory vystrčené z oken. To mě perfektně vykládala paní Věra Empergerová z Kříbu, která tam pocházela z té ulice a znala dům od domu každého z obyvatele, tak přesně věděla, kdo byl odsunut, kdo odešel, kdo padl za války a kam se ti lidé ztratili. A teď si připomeneme některé ty domky na Kříbě. Tak v Felčické ulici začneme od spodu, kde máme domek Tomšův, který postavil Karel Vít Tomeš, tady ho máme na obrázku, autor dvou třebovských betlémů, také příležitostně maloval a je to otec Karla Tomše mladšího, třebovského malíře, divadelníka, trampa, kabaretního umělce a japkancového umělce a Květka Tomše, který byl členem Tramp Tria, hudebníka zdejšího. Tady máme ukázku těch jeho prací, toto je část takzvaného orientálního Tomšova betlému. A tady máme českotřebovský betlém s kostelíčkem, kde autor usadil do těch postaviček i skutečné obyvatele Kříbu, kde je třeba nádražák Slavíček, jdoucí na noční směnu do práce a podobné další postavičky, které u kostelíčka skutečně žili. Tady máme i skutečné chalupy, tady koukáme na chalupu Placovu, Skajbalovu, na Koukolovo stavení, tady je spolková chalupa, kde se pečou japkance, tady je dnešní domek Štusáků, dříve Plocku, vedle hospody hnedka a tady je chalupa Krásova, která už tam také není. Tady je ten první jeho starší syn Karel, malíř, a tady ho máme, jak zpívá nejspíš Bramborovou placku na setkání důchodců lokomotivního depa v Národním domě. A tady jeho bratr Květek, členem Tramp Tria, vedle je druhý člen Tramp Tria vpravo, Pepík Tesář, a ještě by tam měl být třetí člen, Plastík Mél, který s nimi zpíval z Nádražní ulice. A výtvarné umění se předala v této rodině z generace na generaci. Tady je Květkův syn Slávek Tomeš, který je také ve Třebově známý jako malíř a pravidelně vydává nástěnné třebovské kalendáře. A je to syn Květoslava. Druhým domkem v řadě je stavení Lerchovo. Bydlel v něm Felix Lerch, železničář, který byl synem písmáka bezděkovského Felixe Lercha, který žil u Rambouskova mostu. Tady ho máme, oženil se s Marií Kapounovou, z Kapounova statku v Bezděkově. To je on, Felix Lerch, mladší, měl čtyři děti. Tady máme Felixe Lercha s rodinou, tady je on, tady je manželka jeho a tady jsou dvě z jeho dětí a další příbuzní. Tady máme svatební fotografii jeho dcery Věry Lerchové s inženýrem Eduardem Empergerem, který učil ve Třebově tady na školách zdejších. Známé třebovské postavy to byly, paní Věra pracovala na městském úřadě. Tady máme Věru jako holčičku svobodnou. A tady je její bratr Mirek Lerch, populární hostinský z hospody na stráži v Rybníku. Jeho syn Mirek mi o tátovi vypravoval, že vlastně on přišel v roce 45 do toho Rybníka jako národní správce hospody, později zakoupil, takže se stal jejím majitelem. Řadu let hospodu poctivě splácel a když uhradil poslední splátku, tak za dva měsíce mu vyznárodnili. Takže se tam stal vedoucím, takže byl stejně jako Felda Křížek na horách, národní správce, majitel a vedoucí. A vlastně z toho Rybníka, z té hospody, když šel do důchodu, tak se přestěhovali s manželkou Růženou opět k nám na Kříb do domu, do přízemí, takže další ze sousedů mých to byl na Kříbě.
Dalším domkem nad tím je stavení Vašinovo, které vzniklo ze dvou samostatných domků. Jak vidíte, na stavebním plánu jednalo se o dvojdomek. Byli to majitele poloviny té horní, byli manželé Řehákovi, spodní polovinu obývali Hlínovi. A později Vašinovi koupili jeden z těch domků, během let se, nebo času se uvolnila ta drabina, tak byla přikoupena a domek byl přestavěn do té dnešní podoby jednoho stavení a pak měl už jenom jedno popisné číslo. Tady máme fotografii ze dvora, kde to je vidět i ve skutečnosti, že ty dva domky byly o sobě souměrné, každý měl tady vzadu přístavek, nějakou prádelnu a kolny a dnes to tam vypadá úplně jinak. Tady máme svatební fotografii manželů Vašinových, majitele domku. Pan Josef Vašina byl popraven v té druhé světové války za odbojovou činnost, byl úředníkem takzvaného Mléko svazu a paní Vašinová ta se dožila vysokého věku. Pracovala u Emanuela Frankeho v továrně. Tady je pan Vašina na samostatné fotografii a nedávno zemřel jejich syn Jirka Vašina, kterého možná řada z vás pamatuje tam. Tady je paní Vašinová už ve starších letech. Další domek pořadí domek Blažkův, tady ho vidíme opět jako přízemní v původní podobě, Blažkovi hledí z okna. Tady je domek jejich synem Františkem Blažkem mladším, někdy v 60. letech přestavován na patrové stavení, tak to vypadá dneska. A tady máme majitele, František Blažek starší, původní a první majitel domku. Tady je jeho manželka. Tady máme jejich syna Františka Blažka mladšího, kterého tam pamatuju, a tady jeho manželka Jindřiška, která byla poslední obyvatelkou domu z rodiny, po jejím přestěhování na sídliště Lhotka byl domek prodán. Na rohu vlastně tady bylo takové slepé zákoutí, kde si děti hrávali s míčem a podobné věci se tam odbývaly a byly tam postaveny dva domky. Ten pravý je domek Barvínkův, majitel byl Ladislav Barvínek, tovární mistr firmy HPS na parníku, který působil též v továrnách této firmy ve Vídni a v Újpestu v Maďarsku. Toto je domek z druhé strany. To je on, Ladislav Barvínek. A tady ho máme na fotografii z Újpestu od firmy Polak, neboli HPS. Ten druhý domek náležel Plockovým. Byly tam dvě sestry, Aneška a Veronika. Obě byly dlouho svobodné, ta Veronika byla svobodná po celý život, ale Aneška se provdala v pozdním věku. Domek byl posledním stavením ve Třebové, který do jejich smrti a do přestavby někdy ve 90. letech neměl zavedený elektrický proud, tam se svítilo petrolejkami, voda tam zajištěna byla jednou litinou vodovodní výlevkou na chodbě a zkrátka domek byl do konce jejich života v takovém stavu, v jakém byl postaven. To jsou zase ty dva domky, tady Barvinkov už mají přistavenou mansardu. Tady máme jednu mladší z těch dvou sester, Anešku, která pracovala v továrně HPS na parníku a seznámila se tam s nějakým panem Pasekou, který spolu s maminkou se věnovali výrobě marcipánů a trhovectví ve Třebově a žili v Lidické ulici, tam, co bydlel, už je taky po smrti, Zdeněk Bárta, co dělal policajta na Prancové pouti v tom stavení. A tak si padli do oka a někdy za války se vzali a jejich manželství, jak mě Věra Empergerová vzpomínala, trvalo 24 hodin. Od počátku bylo provázeno smůlou, když jeli na radnici na saních, taženými koňmi, tak někde u Beranova pekařství u Modré hvězdy zatáčeli do náměstí, saně dostali smyk a vyklopilo je to tam do sněhu, tak došli teda pěšky na tu radnici, tam byli oddáni a z radnice šli k
do Vostrčilovy hospody nebo i do Modré hvězdy na oběd. A ten paseka, než tam došli, tak říká, Aneško, než půjdeme do hospody, tak bychom mohli zajít tamhle k notáři, myšleno do Chorinovy ulice, k Lvu Arnsteinovi, židovskému advokátovi, který tam žil, ještě nebyl deportován ze Třebové pryč. A ona říká, co bychom tam dělali? A on říká, no, že bys mě dala hnedka napsat půlku baráku, který patřil jí a starší sestře Veronice, jak si jejich matka přála, tak to rozdělila mezi ty dvě dcery. A Aneška říká, ale půlku má Veronka, půlku mám já a třetí půlka už přece není. A on říká, tak to jsem si tě nemusel vzít, tak víš co, místo na oběd půjdeme tam stejně, ať to pan doktor zruší tu. To naše oddání, tak tam šli, ono to nešlo tak rychle, ale pak šli každý domů na zámosti, ono na kříp a svatba se jakoby nekonala. Tak to je taková zajímavost jejich svatby a ona vlastně žila až do konce života v tom domku. Ta sestra pak zemřela někdy v 60. letech, to už já nepamatuju, a tahle Aneška tam žila až do smrti a pravidelně každý večer měla doma zvířectvo, slepice, králíky a každý večer obcházela sídliště, malé hrabičky, dětské tašku a obcházela kontejnery a sbírala tam starý chleba, žlupky z bramor, zkrátka věci na krmení pro ta zvířata. A my, houf dětí, vždycky za ní, protože to pro nás byla událost paní, která obchází kontejnery, tak jsme vždycky houf dětí obklopoval. No a paseka dožil tak, že zůstal v tom domku s maminkou, samota na něj padala stále více a více a jednou bylo to v létě, někdo ze sousedů upozornil na radnici, že neviděli dlouho ani paseku, ani pasekovi, snad týden, možná díl, tak nechali domek úředně otevřít a našli je oba oběšené na půdě, takže tak skončil její bývalý manžel. Tady je ta druhá sestra, Veronika, starší, která byla tou spolumajitelkou domku, to je ona v pozdějších letech. A měli ještě třetí sestru, Filoménu Plockovou, to je ona, která žila různě po podnájmech ve Třebové, ale zemřela v mladém věku, takže ta zemřela někdy před válkou ještě. Protější domek byl domek Řeháků, kde byl také obchod, bylo tam různé prodejny potravin různých, asi dvou provozovatelů, a pak tam byla také prodejna železničního Konzumu z Prahy, jednalo se o filiálku. Tady je další snímek toho obchodu, zase s další firmou, s dalším nájemcem. A tady je majitel domku Alois Řehák, strojvedoucí s manželkou Marií. Pocházel ze Skuhorské ulice, kde žil jeho bratr Karel Řehák. Jedná se o ten domek přilepený na hospodu u Kateřiny. A Alois byl známým členem zdejšího aeroklubu. Měli syna Otu, který zemřel za tragických okolností v Srnově, při nehodě jim řízeného německého automobilu zvaného Ponorka. Parta mladých lidí, kým si po cestě přisedali další, se jela koupat do Srnovské přehrady a cestou se chtěl o to vyhnout s autem kamenům narovnaným na cestě ke stavbě nějaké chaty tamnější a utrhl se s ním břeh a auto sjelo do potoka. Jela s ním i jeho manželka s tříletou dcerou Helenkou, kterou držela na klíně a všichni ten pád přežili, dokonce i ta Helenka tříletá, kterou maminka držela za vlasy nad vodou, pouze o to nepřežil. Tak tady máme ty majitele domku Řehákovi, tady je paní Řeháková v pozdějších letech, tak jak jste ji možná znali, dožila se taky asi 80 let. Tady máme její obývací pokoj, tam to bylo jak na zámku zařízeno. Tady máme její ložnici dokonce, jakou měla. A tady je ten Ota Řehák, ten syn v tom aeroklubu. A tady je rodina s tím Otou na dvorku před domkem. A tady je právě ten Ota Řehák, co se zabil s manželkou, která byla sestra inženýra Milana Chrtka ze Sadové ulice naproti Padevětu, co bydleli. Tady máme pohřeb Oto Řeháka, vidíte, jaká to byla událost, ten průvod nemá konce až na konec ulice.
jeho ostatky byly v Rakvi vystaveny na katafalku v průjezdu domu. A tady vlastně ten průvod těch smutečních hostů do Moravské ulice. Tady je čelo průvodu, za ním vidíme hospodu u Mařenky v místě dnešní samoobsluhy na Kříbu. Tady jde průvod v Moravské ulici před Janzovými právě, to je ten dům, o kterém jsem hovořil, že k němu patřil pozemky na sídlišti Kříb dnešním. A tady je ten katafalk v tom průjezdu domu na Kříbě. I se svadební fotografie členové aeroklubu, tam stojí čestnou stráž. No a tady máme ty protější, nebo ty další domky vlastně v horní části nad Řehákovými. Ty jsou taky dneska přestavěny, tenhle pravý náležel Sajzom. Pan Sajz byl příslušníkem městské policie v České Třebové, to je on, Antonín Sajz, v uniformě. Protější domek byl zednického mistra Holečka, jeho žena Božena tam měla obchod potravinami, to je on ten obchod na rohu. Tady máme fotku z nějakého pořbu a je tam ten domek s tím obchodem viditelný v pozadí. A tady je domek, jak vypadá dnes, a Blaškovi tam žijí. Tady máme Františka Holečka, zednického mistra, s manželkou Rozenou Hamplovou, která byla sestrou Rudolfa Hampla, zvaného Lenin, majitele hospody u Lenina u pivovaru, Jana Hampla, hostinského a koňského řezníka, tady u kapličky, u Paukrtu, a byla asi z 12 dětí, tak byla jich celá řada. Tady máme jeho firemní razítko. Tady je paní Holečková samostatně. Tady máme domek pod nimi, což je domek Fofův původně, později Šmejkalův. A Jan Šmejkal, majitel domku, působil jako člen finanční stráže v Krkonoších. Tady ho máme s manželkou Jarmilou na svadební fotografii. Jan Šmejkal pocházel z domku o několik stavení níže, dnes domek Opařilův, k němu se dostaneme ještě. Tady je domek Bezděkův, kde žili manželé Bezděkovi, učitelská rodina třebovská. Z domku pocházel František Bezděk, strojvedoucí, který zemřel 1. dubna 1945 u Moravan, u Pardubic, kdy jeho lokomotiva se stala cílem amerických letadel kotlářů. Takže tehdy zahynul a zanechal zde mladou vdovu Marii, která se později provdala za pana Řeháka v ulici na Kříbě. Tady máme tu lokomotivu, na které jel tehdy na fotografii. Tady je označen křížkem při nějakých závodech u dělnického domu, byl vynikajícím sportovcem, běžcem. Tak to je on tady označený křížkem. Tady je fotografie z jeho pořbu u zbytovní brány, kdy je vykládá na rakev. Dalším domkem v pořadí je domek Kapounův, později Švenkův. Tady je majitel Stanislav Kapout s manželkou a dvěma dětmi, Standou a Libuškou. Pan Kapoun pocházel z Kapounova statku v Bezděkově dole u Rambouskova mostu. Ta dcera Libuška se provdala za Josefa Švenka, třebovského rodáka z Brožíkovy ulice, hornistu a člena Slovenské filharmonie Bratislava, to je on. Byl to kamarád a velký přítel Edy Vaníčka, třebovského muzikanta. Tady je paní Líba Švenková, opět jak jsme ji znali. Tady je nějaký pohřeb na Kříbu před Bešornovými a těmi dalšími domky. Ty domky byly stavěny, jak vidíte, podle jednoho vzoru jedním stavitelem. Tady je stará paní Bešornová, majitelka domku, která pocházela z Vodvárkovy chalupy v Bezděkově. A tady jsou ty domky dnes, tady, i když už zase dneska to je jiné, to je před pár lety, tady už jsou některé zvýšeny na patro, dneska už prošly rekonstrukci další z nich. Jedním z těch domků žil Antonín Tříska, byl znám jako vedoucí prodejny oděvů tady v Hýbolově ulici a byl také interbrigadistou ve Španělsku, takže chodíval v průvodech na 1. máje v uniformě a byl známým členem
svazu proživaštických bojovníků a chodil, kde jsem osobně vídal, na chatu bojovníků v sadu za vodárnou, tady u Serpentýny. Dalším ze sousedů byl Honza Sýkora, tady ho máme, fotbalista, nebo dělal do fotbalu ve Třebové, pravidelně sekal trávu na křivu na sídlišti, chodil z domku přes Blažkovi, kteří měli dva vchody, jeden z Helčického, druhý východ měli u výměníku na křivu před naším domem, tak vždycky vzal kosu, hrábě, trávnici a do půl těla obnažen v modrákách v létě šel, sekal u výměníku trávu, hodil to na rameno a přes Blažkovi to odnes zase domů, takže takové tam byly sousedské vztahy na křivu. Tady je jeho otec, Jan Sýkora starší, a Sýkorovi původně žili v tom domě velkém zámečníka Štarmana v Bezděkově. Pak teprve tady přešli do vlastního, do Helčického ulice. Vedle je domek původně Šmejkalův, pak Vopařilův. Z něho pocházel právě ten Jan Šmejkal, kterého jsme viděli v té uniformě na fotografii. To je starý pan Šmejkal, jeho otec, majitel domku. A zase ti Šmejkalovi žili původně teda v té chalupě u Odvárku dole v Bezděkově. A tady je Šmejkalova svatba starého pana Šmejkala s manželkou. A tady je jejich druhé dítě, dcera Pavla, sestra toho finančníka, provdaná Vopařilová, a je to maminka Pepika Vopařila, který tam dnes bydlí v tom domku. Jsou si i podobní, když to vidíme takhle. Další soused byl Jan Skalický, dílenský ČSD, řezbář, který vyřezal například jeden z třebovských betlémů, který má rodina, a byl také autorem figurky řezníka, který v Habermanově řeznictví tam pod podloubím sekal kotletu na špalku. Jestli to pamatujete, tak měl to být František Habermann, ten řezník, což byli spolužáci, myslím, a kamarádi rozhodně, a tak mu udělal tu figuru, která tam na elektrický pohon sekala za výlohou maso. Tady máme jeho manželku Vlastu, u toho betlému Skalických. Paní Vlasta byla rozená Řeháková a byla nejmladším ze tří dětí Hostinského a řezníka Oldřicha Řeháka na Parníku v budově, kde byla dlouhá léta výrobna perníku firmy Nopek. A jejím bratrem byl Oldra Řehák z Javorky, harmonikář a hudebník třebovský, a starší sestra Věra, provdaná Richterová, žila v Lanškrouně. Už nežije ani jeden z nich. A její syn je Petr Kolumbus Skalický, který hraje, zpívá v domově důchodců, zpíval na Francové pouti se swingovým orchestrem a já nevím s čím ještě vším. Teď se vrátíme nebo přesuneme do ulice Bratří Čapků, díváme se na Gregarovo stavení v původní podobě. Tady je majitele, jsou majitele manželé Stanislav a Marie Gregarovi, a pan Stanislav Gregar byl původně obchodník s kožemi a vyučený obuvník u svého otce a později byl znám jako dlouholetý vedoucí prodejny Suprafon v Hýbolově ulici. Nad tím je domek Fischerův, dnes Kubištův, tady je v původní podobě, tady ho máme přestavěný, tady ho nemáme vůbec, ale máme tady pozemek Fischerův, o kterém jsem se zmiňoval s rodinou, který sahal až k Bezděkovu. Tady vidíme střechu Štarmanova domu a tady střechu Novákova stavení proti bývalému Bemplastu. Další domek vedle je domek Sixtův, bylo to hospodářské stavení se stodolou, z něho pocházel František Sixta, letec RAF, jeden třebovských letců, měl další dva bratry. Jeden z bratrů byl fotografem, pracoval, myslím, v UZHV a dělal spoustu propagačních fotografií pro továrnu, ať první má i ty fotky z komína teplárny, co jsme viděli, tu jednu jsou jeho dílem, a fotografie jsou výborné kvality i dneska po tolika letech. Fotografem se vyučil, ještě musím říct. Tady máme Sixtův pozemek zase za domem, který byl vedle toho Fischerova, zase Štarmanovo stavení, Novákovo, takže tam je dnes výměník a spodní panelák na křívu. Tady je ten František Sixta letec, to je také on. Další domek v řadě, připomenu si tento levý, tam bylo řeznictví Františka Racka. Tady ho máme s řeznickým krámem a jeho manželka byla sestrou Marie Skálové, členky Sokola zdejšího.
Tady máme domky u UZHV, tady jako z továrny a vlastně na tom rohu, jak se zatáčí u bývalé prodejny, je to domek Žáčkův například tady, nebo bývalý Žáčkův, za rohem pak máme domky Šavlijův a Vébrův, taky už to je přestavěno dnes. Tady máme domek Mazurův, Mazurův ne, opravují se Hotmarův, Mazurův bylo i přes ulici, Hotmarovo stavení, které bylo po jejich smrti prodáno a přestavěno, tak tady je, než začala ta adaptace fotografie pořízená. Na protější straně se díváme na Novákův domek a na Mazurovo stavení, to je ono tady, jak je ten kes před ním, a majitel domu Josef Mazura, to je on, byl dílenský státních drah a jeho manželka Marie byla vnučkou třebovského zámečníka a prvního městského vodáka Karla Knola, který máme na obrázku. Teď se přesouváme do ulice Na Kříbě, to je rohové stavení Hurtovo na rohu. Tady máme manžele Hurtovi se synem, majitele stavení. Za rohem je další domek, který je už dneska přestavěn. A naproti přes ulici je stavení Wagnerovo, tedy je čerstvě po dokončení. Žili tam dva bratři Wagnerové, kteří byli dlouholetými spolupracovníky tady muzea městského. Tady máme pohled z Podhorky na čtvrť Na Kříbu, vlastně vidíme už ty domy od stavitelství železničního na Molákově ulici, ty dva finské domky naproti, tady je cesta od Tesařova zahradnictví. Tady se díváme do ulice Zapského, někdy v 60. letech, kdy se ta ulice předělávala, tady vlevo je dům krajčího mináře, vidíme starý komín od Frankeovy továrny, neboli UZHV, a tady, co je ta kupa hlíny, tam pak byla postavena jídelna UZHV a ubytovna, myslím, že tam bývala taky nějaká. Tady je jiný pohled do těchto míst. A tam na rohu zase v ulici Zapského z druhé strany je domek Prauzův, kde žil Karel Praus, majitel, to je on, byl námořník a jako příslušník CK rakouského námořnictva byl účastníkem spoury v Boce Kotorské 1. února 1918 zahájené výstřelem z děla lodi St. Georg, na níž Karel Praus sloužil a chodil dlouhá léta o tom přednášet na besedy různě do podniků a do škol. Měl tři dcery, toto je jedna z nich, Zdena, která zemřela v mladém věku, jako mnoho dalších, nebo několik dalších děvčat na Kříbu. Toto je také ona. Na protějším rohu byl malý krámek, kam jsme chodili jako dítě, když jsem byl nakupovat, než postavili samoobsluhu na Kříbu. Provozoval ho tehdy potraviny, ale byla to předtím prodejna železničního Konzumu. Filiálka dlouhá léta, nebo nějaký čas tam byl zaměstnancem vedoucím Ignác Drtil, třebovský obchodník, kterého tam já pamatuji. Tady máme stavbu domu Michalcova, zase na druhém konci Zapského ulice. Pan Michalec byl známým členem dechovky železničářské. Tady už domek roste. A tady se bourá jídelna UZHV v nedávné době. Snímky z demolice, rok 98. A tady máme děvčata z jídelny UZHV. Vendo, ty budeš možná znát některý z nich. Takže tak toto tam vypadalo v jídelně. Na protějším rohu jsem vzpomínal dům krajčího mináře, to je on, i s firmou. Pan minář je tady s rodinou a možná i se sousedy, to je on na civilním snímku. A tady máme ulici Na Kříbě, jak vypadala v minulosti. Vlevo vidíme pozemek, kde dnes stojí budova bývalé mateřské školy a jeslí. Tam byl sad a zahrada. Vidíte, jak byla úzká ta ulice. Tak je tam ještě plaňkový plot, patřilo to Jánišom, tady z Moravské ulice. A to děvče by měla být Jiřinka Kaplanová, která tam dodnes žije, bývalá učitelka parnické školy.
v mladých letech. Tady je ta budova školky, do které jsem měl tu čest chodit. Tady máme žáky z jeslí s učitelkami Eva Černá, Winklerová, Krásová, Dvořáková z Bezděkova, tohle je paní Hebrová od nás z domu z Křívu. Tady máme zaměstnankyně a nějaké spolupracovníky školky a jeslí. Tady můžu pomenout Mirku Hendrichovou, ředitelku dlouholetou, paní Krásovou zase a Jarču Motlovou. Její žákem jsem byl ve školce. Tady je bazének, který tam býval a dodnes snad existuje za školkou na zahradě, kde se děti cákali v letním období. Takhle jsme tam sedávali při obědech, při svačinách. Opět Mirka Hendrichová, ředitelka. A toto je prosím moje třída, do které jsem já chodil, ale já tam nejsem na této fotografii, ale jsou tam se mnou stejně staří vrstevníci. Mirka Hendrichová, ředitelka a Staňa Kárníková, učitelka. Tady pak jsou už v pozdější době učitelky a paní Tomšová z kuchyně, manželka Slávka, právě toho malíře. A tady je opět snímek z ulice na Kříbě. V pozadí vidíme objekt z Koventy a tady vlastně, co jsou ty keře a to volné místo, tam bylo dětské hřiště a tam jsou postaveny ty domky Jeništů, Voborův a ještě ty dva, jeden nebo dva další z kraje ulice. Tady je pohled z druhé strany, díváme se tady na Noskovi směrem, tohle je ten dům teda vedle toho hřiště, Noskovi jsou přes ulici, tady je ta školka, jo, pozdější, ještě tam je ten Jánišův sad v té době. Opět snímek z těchto míst a takhle se na Kříbu žilo, to je v ulici na Kříbě, kde, jak vidíte, jenom polovina ulice byla průjezdná pro auta nebo pro vozidla, půlka byla travnatá plocha, kde si vynášeli sousedi lavičky, nebyla televize, tak se tam sedávalo a večer diskutovalo gor v létě, kdy bylo dlouho teplo a dlouho světlo. Taky se tam drávalo peří na Kříbě, jako v jiných částech města. Tady máme domky Noskův a právě Kaplanův, o kterém jsem mluvil, dnes Machův. Tady z domku Noskova pocházela manželka fotografa Sixty, o kterém jsem se zmiňoval, to je ona, paní Boženka Nosková, provdaná Sixtová. A vedle je Dráža Koníčková, provdaná Esrová, což je sestra Jardy Koníčka, třebovského muzikanta, a maminka Mirka Esra. Protější domek byl domek Svobodův, později Markův. Svobodova dcera Vlasta byla ve Třebové učitelkou a provdala se za Tondu Marka, učitele třebovského. Toto jsou Svobodovi se synem a právě s dcerou Vlastou, pozdější učitelkou Markovou, která určitě někoho z vás učila, mě taky. A toto je ona s manželem Tondou. Další domek byl domek Fikejzův, do kterého se přiženil Áda Hampl, to je on, hostinský syn Marie Hamplové z hospody Umařenky v místě dnešní nebo bývalé samoobsluhy Kříp, tak tady máme Ádu v hospodě Umařenky. Áda býval taky dlouhá léta kostelníkem tady u svatého Jakuba, když zemřel pan Jindra kostelník a pracoval v Koventě řadu let až do důchodu. Takhle se jezdilo s koňmi v ulici na Kříbě, tam v místech u Markových někde učitel byl taková proluka, takové slepé místo, dneska tam je domek postaven, tak to je vyfoceno v těch místech ulice na Kříbě, jde v pozadí. Tady se díváme na další domky na Kříbě, tam domek Páclův, ten bílý, kde žil František Pácl, který byl popraven nebo zemřel v koncentračním táboře v letech druhé světové války. To je on ještě a tady je jeho manželka Aloizie, zvaná Loizina, rozená Balousová, pocházející z Balousova truhlářského rodu na Trávníku a byla také známo, ta přežila, byla vězněna s manželem, přežila to
a chodila také na besedy po školách, dětem přednášet o válečných útrapách a byla také známou členkou bojovníků zdejších, taky chodila do toho sadu za Cihelnou a měla řadu vyznamenání, to jsou ony vystaveny na podušce, která byla u rakve v den pohřbu vystavená. V těchto domcích v této řadě vedle Pácových žili i dvě třebovské učitelky známé, tady máme tři, ale budeme mluvit o dvou, ta vlevo Štěpánka Kormoutová a uprostřed Pavla Brovulíková, učitelka francouzštiny na měšťanské škole dívčí v Komenské ulici a zvaná mezi žákyněmi Bonžůrka. Tady vpravo je ještě třetí učitelka Boženka Michalská, ta tam nežila, je to fotografie ze školního srazu, kde jsou nad ní část bývalých žákyň. Tady máme Pavlu Brovulíkovou jako mladé děvče a tady máme Štěpánku Kormoutovou na samostatném snímku. A dostáváme se do ulice U Podhorky, dříve Molákovi, která někdy, v 60. letech byla někdy obohacena o tyto finské domky. Vidíte, že byla neupravená, kamenitá, byla slepá, jak vidíme tady v pozadí je plot od Tojmarova sadu, který se tam nacházel v pozadí, teprve až později byla proražena ta druhá strana a spojena s tou ulicí Bratří Čapků. Takhle tam děti si hrávali v ulici na Kříbě. Tady mohu prozradit, že tato dívenka je přítomna v této místnosti. To je také ona, jako selčička. Schválně si ji poznáte. Tady máme další snímek dětí z této ulice. A tady máme zajímavý snímek ulice U Podhorky, kde vidíme lom stavitele Františka Pfeiffera, který se tam nacházel na té pravé straně, když jdeme od hlavní silnice a byl pořadule zavážen odpadem a sutí a dnes tam jsou domky na jeho místě, takže možná ho někdo pamatuje, to ještě paní Balovsova by se měla, vy jste na ně koukali z okna asi, že jo, tak váš domek je který, tenhle? Takže to bylo přímo naproti vám. A tady máme pohled prakticky do těchto míst už později, kdy tam jsou ty finské domky se zahradami až dolů, vlastně k té, tam tady vedla podle řeky cesta od Lávky U Podhorky až na hlavní ulici, pak byla zavezena odpadem, dneska tam asi se nedá už projít, ale jako děti jsme tam ještě procházeli. Tady se sušilo seno v těch místech za benzínkou na louka, tady jsou zase ty domky v té ulice U Podhorky, tady je ten lom zase někde viditelný a sušilo se tam zkrátka seno. Tady máme Tojmarovu lípu, kterou já pamatuji, ta byl poslední pozůstatek toho Tojmarova sadu. Vlastně v těch místech je dneska ta bytovka, nevím, jestli to je 4 nebo 6 bytovka, na Bratří Čapku na konci na pravé straně, okolo ní zatáčíte do ulice U Podhorky, pak ta ubytovna bývala odstavitelství a dva domky bratrů Šmídových, to je na místě to, a vlastně i ta ulice, která by nebyla průchozí, to je na místě toho Tojmarova sadu. Stál tam takový domek zděný, kde Tojmarovi žili a když už ty domky se tam stavěly a ten nájemní dům taky, tak my jsme jako děti ze školky na Křivu chodili na procházku, tady byl takový volný průchod, až k té lípě se dívali vždycky. I ten domek tam ještě stával, bohužel ho na fotografii nemáme, ale pak se to tam zahradilo, udělali se tam zahrady k těm domkům a místo už nebylo přístupné. Tady máme manžele Tojmarovi, majitele toho sadu. Teď se přesouváme do ulice Cechovní, kde vidíme dům Urbancův, ten pravý majitel byl Rudolf Urbanec, vynikající muzikant, člen českého kvarteta třebovského, který tady fungoval, zakládající člen orchestrálního sdružení Smetana. Měl dvě dcery, Faninku a mladší Jarmilu, obě zemřeli v dětském věku, stejně jako jejich matka, na tuberkulózu. To je on, Rudolf Urbanec, s manželkou. Tady je
ve starším věku, tady je ta jeho dcera Jarmila, druhá dcera, a tady je pohřeb Jarmily v roce 1942. Bylo tam spousta lidí, kamarádky, spolužačky šly za družičky, jak to bývalo tehdy zvykem, aby ji vyprovodili na poslední cestě. A když Rudolf Urbanec zůstal v domku sám, tak mu vedla domácnost tady slečna Anna Jirásková, kterou jste možná také znali. Dlouhá léta se starala o kapličku Panny Marie v Moravské ulici, chodila do kostela každý den večer na mši, pobožná žena to byla, a kapličku uklízela a milá květiny tam dávala, byla v ní každý den, prostě tam udržovala pořádek. To je ona v mladších letech. Dalším domkem v řadě je domek Váchův, dnes Řehákův. Tady je majitel Adolf Vácha, který byl bratrem pana Váchy na konci Skuhrovské ulice na levé straně, měl chatu na Studenhoře, kam pravidelně kolem hřbitova, kolem naší zahrady docházel, a jeho manželka Marie byla rozená Vostárková a do domku se přiženil. A posledním domkem v řadě je stavení Winklerovo, dnes Blaškovo. Majitelka byla Barbora Winklerová, která byla známa v ulici pod přezdívkou Američanka. Byla to sestra Marie Blaškové z Bezděkova, mluvíme o Blaškových v té řadě, od Pospíšilova obchodu k Vavřinovým lázním, jo, tam byli Blaškovi. Životem se protloukala jako pradlena a pomocnice v domácnosti, pak se provdala za pana Formánka, to je ona, prosím pěkně, za pana Formánka, který jednou náhle zmizel. Barbara se dověděla, že je v Německu, a tak hurá za ním. Tam ho našla a on utekl do Francie. Opět jela za ním a našla ho tam. Když ho našla, utekl do Ameriky. Ona opět za ním a našla ho v Kalifornii. Jemu se tam dařilo, stal se majitelem kukuřičné plantáže, a když ho tam Barbora našla, měl už prý novou ženu a novou rodinu. Tak mu sebrala peníze, ke kterým se dostala, odjela zpět do Třebové. A zde si koupila od Františka Holečka, zednického mistra, ten tehdy rozestavěný domek v Cechovní ulici, a na novo se provdala za pana Winklera. Neuměla číst ani psát a během těch svých cest z Německa do Francie a do Kalifornie se naučila německy a anglicky. Neměla ráda děti, říkala prý, když děti lítali na ulici, že děti, co nesnědí, to zničí. Tak to byla známá postavička z Cechovní ulice. A ve finále se dostáváme k továrně Emanuela Frankeho. Byla to továrna bonních vlněných látek, tedy opět fotografie, která je dílem pana Sixty, fotografa. Je to z protější bytovky focené. Vidíme tam vpravo nebo uprostřed horčičkovou vilu, která patřila obchodníku s tržním zbožím Antonínu Horčičkovi, a jedna z jeho dcer se právě provdala za továrníka Emanuela Frankeho. Druhá dcera byla manželkou Josefa Krbce, spolumajitele parní pily Krbec a Přibyl na Vinohradech. Tady se ještě díváme na objekt, který tam už dnes není, a byla tam, myslím, vrátnice stará, že se tam chodilo ohlašovat před vstupem do závodu. Tady je ta Horčičkova vila po dostavě někde kolem roku 1910, manžel Horčičkovi před domem. Vidíme, že ještě před ní byla zahrada až k silnici, tam už je parkoviště dneska, nebo volné místo. Tady máme pohled na areál továrny a vily na litografii z dopisního papíru firmy, opět Horčičkova vila, tady pak je vila Emanuela Frankeho, ta neodpovídá skutečnosti, zase ta vypadala jinak, a za ní je ten objekt s tou starou vrátnicí, o kterém jsem se zmiňoval. Tady je továrník Emanuel Franke na svadebním snímku, a tady je jeho vila před vstupem do závodu, jak vidíme, vypadala jinak, byl tam vstup do závodu, nad ním byla terasa a ještě jedna místnost, tudy se procházelo do továrny, vlastně to pak bylo odstraněno, tento průchod, a ta zahrada zrušená, byl tam udělané to parkoviště a ten volný vstup, jak je dnes.
Tady je jeden z pohledů do továrny, někdy v 60. letech už. Vendo, to je co za oddělení, poznáš to? Takže se díváme na šicí stroje, jak jsme tady byli doplněni o informaci. Děkuji. Tady je opět snímek pana Sixty na továrnu už s novou přístavbou a ještě s tím komínem původním, který už tam dnes není. A tady je snímek na tu starou vrátnici, detail vlastně toho vstupu do závodu. Tím jsme se dostali nakonec, já bych vám poděkoval za pozornost a popřál vám krásné Vánoce, hodně zdraví v novém roce a budu se na vás těšit opět v lednu na našem dalším setkání. Naschledanou.